Pavel Nejedlý po vítězství v prvním kole tady v kvalifikaci na ITP Challenger v Popradu, když porazil ve dvou setech českého krajana Dominika Krauského v poměru 6-1-6-3. Tak Pavle, jak to hodnotíte, ten zápas? Do stavu měl jsem 6-1-5-0. To bylo jednoznačný. Pak jsem se to trošku zkomplikovalo, ale naštěstí jsem to dohrál. Takže si myslím, že jsem zahrál dost slušných výměn, ale taky to bylo hodně daný tím, že Dominik byl toho stavu 1-6-0-5. V podstatě to stačilo do kurtu a on to vyhodil. Až potom se asi pořádně uvolnil a začal hrát jak šták, ale i tak to bylo. Si myslím, že od něho dost podprůměrný výkon. Zápas, dá se říct, že byl ve vaší režii, přesto byly tam dvě těžké chvíle pro vás, když jste prohrál podání jedno v prvním a druhé v druhém setu, tak jak jste tam ty momenty viděl? No, tak těžké, v tom prvním setu to bylo 5-0 a tam zahrál Dominik, myslím, ten game zrovna dobře. No a ten druhý set tam, nevím, co se stalo, toho stavu 5-0 jsem měl, myslím, dokonce jsem měl i matchball na returnu, ten jsem nedal a pak jsem úplně, u něj odešel úplně první servis a šel jsem jenom přes druhý a Dominik mě netka tlačil, ale fakt to teda ten servis byl strašný potom. Vy jste se naposledy potkali v roce 2016 na ITF-ku tady ve Slovenské Lupči. Vzpomněl jste si na ten zápas nebo čerpal jste z něho nějak? Tak vzpomněl jsem si, ale to už je myslím 2 roky zpátky a my se známe, takže jakoby si myslím, že jsme nastupovali oba dva, že jsme věděli, do čeho jdeme. A co vaše hra? Jak jste s ní spokojen? Tak ze zadu si myslím, že jsem podal nějaký svůj standard. A ze servisem to bylo takový nahoru dolů, no. Spíš to bylo, jsem začal dobře a pak to bylo trošku horší, no, ale i tak si myslím, že dobrý. Na vás čeká dneska ještě druhé kolo kvalifikace, tak jak jste na tom, jak si věříte? Tak, to se uvidí. Já myslím, mám tam soupeře, s kterýma jsem oboma hrál, dokonce jsem je porazil, ale každý zápas je jinačí, tak uvidíme. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.